Ahoj, vítám tě u nového videa. Doufám, že se ti bude tenhle příběh líbit. Jdeme na to. Nečekaný objev Větrné ráno oznamovalo začátek dalšího obyčejného dne v malém městečku Valerov. Tohle městečko bylo typické pro svou klidnou atmosféru a poklidný život, který se zde odehrával. Byl jsem na cestě k domovu, unavený z dlouhé pracovní noci. Mé povolání archeologa mě často přivádí k zajímavým objevům, ale nikdy bych nepředpokládal, že ten největší objev svého života udělám právě pod svým domem. Můj dům byl starý viktoriánský dům, který jsem koupil před několika lety. Byl to nádherný starý dům s mnoha tajemstvími. Renovace byla mým dlouhodobým projektem, ale tentokrát jsem se rozhodl zaměřit na suterén. Chtěl jsem vytvořit místo pro svou sbírku starožitností a archeologických artefaktů, které jsem nazbíral během let své kariéry. Když jsem dorazil domů, čekalo mě překvapení. V suterénu jsem plánoval malou renovaci, což obnášelo i vyhloubení několika míst. První rána lopaty do země se mi zdála zvláštní, jako bych narazil na něco tvrdého. Po několika dalších úderech jsem spatřil kámen, ale ne ledajaký kámen, byl to náhrobek. Zaprášený, pokrytý mechem a téměř nečitelný. Srdce mi začalo být rychleji. Co se skrývá pod mým domem? Proč tu je hřbitov? Otázky mě zasypávaly jako lavina. Očistil jsem kámen a snažil se přečíst nápis. Bylo to těžké, ale nakonec jsem rozluštil několik slov. Zde odpočívá. To bylo všechno, co jsem mohl vyčíst. Rozhodl jsem se pokračovat ve vykopávkách. Jak jsem se postupně dostával hlouběji do země, objevoval jsem další a další náhrobky. Bylo to fascinující, ale zároveň děsivé. V mé hlavě se mísily vzrušení a strach. Kdo byli tyto lidé? Jak zemřeli? A proč byl jejich hřbitov zapomenut? V následujících dnech jsem se ponožil do práce. Každý den jsem trávil hodiny kopáním a objevováním nových náhrobků. Každý náhrobek byl jiný. Každý měl svůj příběh. Některé byly zdobené krásnými reliéfy, jiné byly jednoduché a skromné. Bylo to jako vstoupit do jiného světa, do světa mrtvých, kteří kdysi žili v mém městě. Jednoho dne jsem narazil na něco zvláštního. Byla to malá kovová skříňka, ukrytá pod jedním z náhrobků. Byla stará a rezavá, ale stále pevná. Opatrně jsem ji otevřel a uvnitř našel starou knihu. Její stránky byly zažloutlé a křehké, ale text byl stále čitelný. Kniha byla napsána v latině, což mě jako archeologa potěšilo. Mohl jsem ji přečíst. Kniha obsahovala záznamy o městečku Valerov a jeho historii. Ale nešlo o obyčejné dějiny. Byly to příběhy o nešťastných událostech, které postihly obyvatele tohoto města. V knize bylo popsáno, jak se Valerov kdysi jmenoval Valerium a byl prokletý. Cizinec přinesl s sebou temnou magii, která začala ovlivňovat obyvatele města. Lidé začali umírat za podivných okolností, jejich duše byly údajně uvězněny pod zemí a nemohly nalézt klid byl jsem fascinován a zároveň vyděšený. Kniha byla plná podivných symbolů a zaklínadel, které jsem nikdy předtím neviděl. Některé stránky byly pokryté skvrnami od krve, jako by kniha byla použita při nějakých temných rituálech. Cítil jsem, že držím v rukou něco nebezpečného a mocného. Stará kniha. Jedné noci, když jsem pokračoval ve čtení knihy, začal jsem slyšet podivné zvuky. Bylo to jako šepot, který se linul ze suterénu. Srdce mi poskočilo. Byl jsem sám doma a nikdo jiný zde nemohl být. Pomalu jsem sešel po schodech dolů, snažíc se zůstat klidný. Zvuky sílily, jak jsem se blížil k místu, kde jsem objevil první náhrobek. Tam, uprostřed mého vlastního sklepa, stála postava. Byla průhledná, jako duch, a její oči byly plné smutku a utrpení. Nedokázal jsem se pohnout, byl jsem paralyzován strachem. Postava ke mně vstáhla ruku a šeptala. Pomoz nám, naše duše jsou uvězněny, musíš najít klíč. Poté se duch rozplynul a já zůstal sám v temném sklepě. Můj dech byl zrychlený a tělo se třáslo. Musel jsem sebrat odvahu a zjistit, co se stalo těmto lidem a jak jim mohu pomoci. Kniha byla mým jediným vodítkem. Musel jsem najít klíč k jejich vysvobození. Začal jsem studovat knihu ještě pečlivěji. Byla plná podivných zaklínadel a rituálů. Některé z nich byly velmi složité a vyžadovaly speciální ingredience, které jsem neměl. Ale byl jsem odhodlaný najít způsob, jak těmto duším pomoci. Věřil jsem, že kniha obsahuje odpovědi, které hledám. Strávil jsem hodiny a hodiny studiem knihy, překládáním staré latiny a hledáním významů podivných symbolů. Bylo to jako skládat puzzle. Jeho kousky byly rozeseté po celém mém domě. Každý den jsem se dozvídal něco nového a každá nová informace mě přibližovala k cíli. Jednoho dne jsem narazil na zmínku o starém podzemním chrámu, který byl postaven pod městem. Tento chrám byl místem, kde tajemný cizinec prováděl své rituály a kde bylo zakopáno prokletí. Rozhodl jsem se, že musím tento chrám najít. Byla to jediná cesta, jak duše osvobodit. Duchové minulosti, pátrání mě vedlo k dalším a dalším tajemstvím. Kniha popisovala starý podzemní chrám, který byl postaven pod městem. Tento chrám byl místem, kde tajemný cizinec prováděl své rituály a kde bylo zakopáno prokletí. Rozhodl jsem se, že musím tento chrám najít. S mapou z knihy jsem začal kopat hlouběji do země. Byla to namáhavá práce, ale po několika dnech jsem narazil na kamenný vchod. Vchod vedl do temného tunelu, který se zdál nekonečný. S baterkou v ruce jsem se vydal dovnitř. Stěny tunelu byly pokryté podivnými symboly a nápisy, které mi naháněly hrůzu. Po několika hodinách jsem dorazil do velké podzemní místnosti. Byla to svatyně, plná starých artefaktů a oltářů. Uprostřed místnosti stál velký kamenný stůl, na kterém ležela další kniha. Kniha byla otevřená na straně, kde byly popsané rituály k vyvolávání a uvězňování duší. Když jsem se přiblížil k oltáři, cítil jsem zvláštní chvění. Bylo to, jako by se kolem mě pohybovala neviditelná síla. Opatrně jsem otevřel knihu a začal číst. Byly to staré zaklínadla a rituály, které popisovaly, jak přivolat a uvěznit duše. Bylo to děsivé a fascinující zároveň. Rozhodl jsem se, že musím provést rituál, který by duše osvobodil. Kniha popisovala, že k tomu potřebuji několik speciálních ingrediencí, které jsem musel najít. Byla to dlouhá a nebezpečná cesta, ale nakonec jsem vše potřebné získal. Tajemství podzemního chrámu. Přípravy na rituál byly náročné a vyčerpávající. Musel jsem najít různé byliny, minerály a další ingredience, které byly popsány v knize. Některé z nich byly velmi vzácné a těžko dostupné. Musel jsem cestovat do vzdálených míst, setkávat se s různými lidmi a pátrat po stopách, které mě vedly k cíli. Byla to neuvěřitelná cesta plná nebezpečí a výzev. Setkal jsem se s lidmi, kteří věřili v staré magické praktiky a byli ochotními pomoci. Někteří z nich mě varovali, že to, co dělám, je nebezpečné a může mít strašlivé následky. Ale já byl odhodlaný pokračovat. Cítil jsem, že nemohu couvnout, že musím těm duším pomoci. Když jsem měl všechny ingredience, vrátil jsem se do podzemní svatyně. Byla to temná a děsivá místnost, plná starých artefaktů a podivných symbolů. Připravil jsem se na rituál, který by duše osvobodil. Všude kolem mě se začaly ozývat šepoty a stíny se pohybovaly ve tmě. Postupně jsem prováděl všechny kroky, které kniha popisovala. Bylo to vyčerpávající a děsivé, ale cítil jsem, že jsem na správné cestě. Když jsem dokončil poslední část rituálu, místnost se rozzářila jasným světlem. Duchové začaly vystupovat ze stěn a postupně mizely, jako by byly osvobozeni. Cítil jsem, jak se vzduch pročistil a tíha, která mě dusila, se zvedla. Byl to neuvěřitelný zážitek. Cítil jsem, že jsem dokázal něco neuvěřitelného. Něco, co změnilo životy těchto duší a zároveň můj vlastní. Byl jsem vyčerpaný, ale šťastný. Duše našly svůj klid a prokletí bylo zrušeno. Osvobození duší. Po rituálu jsem se vrátil domů a cítil jsem se vyčerpaný, ale zároveň osvobozený. Hřbitov pod mým domem byl nyní klidný. Duše našly svůj mír a prokletí bylo zrušeno. Městečko Valerov se pomalu začalo vracet do normálu. Kniha, kterou jsem našel, zůstala mým vzácným pokladem. Stala se důkazem, že i ta nejtemnější tajemství mohou být odhalena a vyřešena. A já, jako archeolog, jsem se stal hrdinou, který přinesl klid a mír nejen duším z minulosti, ale i obyvatelům současného Valerova. Život se vrátil do normálu, ale já už nikdy nezapomenu na ten strašidelný objev pod svým domem. Byl to zážitek, který mě navždy změnil. Následující měsíce jsem strávil psaním o svém zážitku. Chtěl jsem, aby lidé věděli, co se stalo a jak jsem pomohl těm duším. Moje kniha se stala bestsellerem a já jsem byl často zván na různé přednášky a konference, kde jsem sdílel svůj příběh. Ale i přes slávu a uznání jsem se nikdy nezbavil pocitu, že jsem se dotkl něčeho velmi temného a nebezpečného. Kniha, kterou jsem našel, byla plná tajemství a zaklínadel, která by mohla být zneužita. Rozhodl jsem se, že ji ukryji na bezpečném místě, kde ji nikdo nenajde. Nový začátek Roky plynuly a život v Valerově se vrátil do normálu. Město se rozvíjelo a stalo se atraktivním místem pro turisty, kteří chtěli vidět místo, kde se odehrál můj příběh. Dům, ve kterém jsem žil, se stal turistickou atrakcí a já jsem se stal průvodcem, který vyprávěl svůj příběh. Byl to nový začátek nejen pro mě, ale i pro celé město. Lidé byli pišní na svůj domov a na historii, která ho obklopovala. Hřbitov pod mým domem byl uznán jako historická památka a stal se místem, kam lidé chodili vzpomínat na ty, kteří zde odpočívali. Ale i přes všechny tyto změny jsem se nikdy nezbavil pocitu, že něco zůstalo nevyřešené. Kniha, kterou jsem našel, byla stále v mé mysli. Věděl jsem, že obsahuje tajemství, která by mohla být zneužita a že jsem neodhalil všechna její tajemství. Jedné noci, když jsem seděl u svého stolu a prohlížel si staré fotografie a zápisky, uslyšel jsem znovu ten šepot. Byl to stejný šepot, který jsem slyšel tehdy, když jsem objevil první náhrobek. Srdce mi začalo být rychleji a já jsem se vydal do suterénu. Stál jsem na místě, kde jsem prováděl rituál a cítil jsem, že něco je jinak. Vzduch byl chladný a šepoty byly hlasitější. Zavřel jsem oči a naslouchal. Duchové nebyly úplně osvobozeni. Něco je stále drželo uvězněné. Rozhodl jsem se, že musím knihu znovu otevřít a najít odpovědi. Byla to nebezpečná cesta, ale věděl jsem, že nemohu nechat ty duše trpět. Musel jsem najít způsob, jak je definitivně osvobodit a ukončit prokletí, které viselo nad Valerovem. Cesta za osvobozením. Studoval jsem knihu pečlivěji než kdy předtím. Hledal jsem jakékoliv stopy nebo indicie, které by mě mohly vést k definitivnímu osvobození duší. Po mnoha dnech a nocích strávených čtením jsem narazil na zmínku o tajemném artefaktu, který byl klíčem k jejich osvobození. Tento artefakt byl údajně ukryt hluboko v podzemním chrámu, který jsem již jednou navštívil. Přípravy na další výpravu byly náročné. Musel jsem se vybavit speciálními nástroji a ochrannými prostředky. Věděl jsem, že tato cesta bude nebezpečná a plná překážek. Ale byl jsem odhodlaný. Duše těch, kteří zemřeli před více než stoletím, potřebovali mou pomoc. Když jsem dorazil do podzemního chrámu, atmosféra byla ještě tíživější než naposledy. Vzduch byl hustý a plný napětí. Vydal jsem se hluboko do tunelů, které vedly k hlavní svatyni. Po hodinách bloudění a hledání jsem konečně dorazil k místu, které bylo popsáno v knize. Uprostřed svatyně stál starý oltář, na kterém ležel podivný artefakt. Byl to malý, ale komplikovaně vyřezávaný předmět, který vyzařoval zvláštní energii. Cítil jsem, že jsem našel to, co jsem hledal. Artefakt byl klíčem k osvobození duší. Rituál osvobození, přípravy na rituál byly složité a vyčerpávající. Musel jsem pečlivě následovat pokyny z knihy a použít artefakt správným způsobem. Bylo to jako skládat složité puzzle, kde každý krok musel být proveden přesně. Když jsem byl připraven, začal jsem rituál. Bylo to děsivé a náročné. Vzduch se kolem mě pohyboval a cítil jsem, jak se kolem mě schromažďují duše. Byly to stíny, které mě obklopovaly a sledovaly každý můj pohyb. Postupně jsem prováděl všechny kroky, které kniha popisovala. Každé zaklínadlo, každé gesto mě přibližovalo k cíli. Když jsem dokončil poslední část rituálu, artefakt se rozářil jasným světlem. Duchové začaly vystupovat ze stěn a postupně mizely, jako by byli osvobozeny. Cítil jsem, jak se vzduch pročistil a tíha, která mě dusila, se zvedla. Byl to neuvěřitelný zážitek. Cítil jsem, že jsem dokázal něco neuvěřitelného, něco, co změnilo životy těchto duší a zároveň můj vlastní. Byl jsem vyčerpaný, ale šťastný. Duše našly svůj klid, a prokletí bylo definitivně zrušeno. Návrat do normálu. Po úspěšném rituálu jsem se vrátil domů a cítil jsem se vyčerpaný, ale zároveň osvobozený. Hřbitov pod mým domem byl nyní klidný. Duše našly svůj mír, a prokletí bylo zrušeno. Městečko Valerov se pomalu začalo vracet do normálu. Kniha, kterou jsem našel, zůstala mým vzácným pokladem. Stala se důkazem, že i ta nejtemnější tajemství mohou být odhalena a vyřešena. A já, jako archeolog, jsem se stal hrdinou, který přinesl klid a mír nejen duším z minulosti, ale i obyvatelům současného Valerova. Život se vrátil do normálu. Ale já už nikdy nezapomenu na ten strašidelný objev pod svým domem. Byl to zážitek, který mě navždy změnil. Byl to nový začátek nejen pro mě, ale i pro celé město. Lidé byli pišní na svůj domov a na historii, která ho obklopovala. Hřbitov pod mým domem byl uznán jako historická památka a stal se místem, kam lidé chodili vzpomínat na ty, kteří zde odpočívali. Ale i přes všechny tyto změny jsem se nikdy nezbavil pocitu, že něco zůstalo nevyřešené. Kniha, kterou jsem našel, byla stále v mé mysli. Věděl jsem, že obsahuje tajemství, která by mohla být zneužita, a že jsem neodhalil všechna její tajemství. Jedné noci, když jsem seděl u svého stolu a prohlížel si staré fotografie a zápisky, uslyšel jsem znovu ten šepot. Byl to stejný šepot, který jsem slyšel tehdy, když jsem objevil první náhrobek. Srdce mi začalo být rychleji a já jsem se vydal do suterénu. Stál jsem na místě, kde jsem prováděl rituál a cítil jsem, že něco je jinak. Vzduch byl chladný a šepoty byly hlasitější. Zavřel jsem oči a naslouchal. Duchové nebyly úplně osvobozeni. Něco je stále drželo uvězněné. Rozhodl jsem se, že musím knihu znovu otevřít a najít odpovědi. Byla to nebezpečná cesta, ale věděl jsem, že nemohu nechat ty duše trpět. Musel jsem najít způsob, jak je definitivně osvobodit a ukončit prokletí, které vyselo nad Valerovem. Poslední tajemství. Otevřel jsem knihu a začal číst. Bylo tam zmíněno, že pro definitivní osvobození duší je potřeba provést poslední rituál za úplňku. Tento rituál byl složitější a nebezpečnější než ten předchozí. Byl jsem odhodlaný ho provést, i když jsem věděl, že to může mít strašlivé následky. Přípravy na rituál byly náročné. Musel jsem se připravit na všechny možné komplikace a nebezpečí. Když přišel den úplňku, byl jsem nervózní, ale odhodlaný. Vydal jsem se do podzemní svatyně, kde jsem měl provést poslední rituál. Byla to děsivá noc. Měsíc byl jasný a vzduch byl plný napětí. Když jsem dorazil do svatyně, cítil jsem, že něco je jinak. Vzduch byl těžký a šepoty byly hlasitější než kdy předtím. Byl jsem připravený čelit čemukoliv, co přijde. Začal jsem provádět rituál. Bylo to náročné a děsivé. Každý krok, každé zaklínadlo mě přibližovalo k cíli. Když jsem dokončil poslední část rituálu, svatyně se rozářila jasným světlem. Duchové začaly vystupovat ze stěn a postupně mizely, jako by byly definitivně osvobozeni. Cítil jsem, jak se vzduch pročistil a tíha, která mě dusila, se zvedla. Byl to neuvěřitelný zážitek. Cítil jsem, že jsem dokázal něco neuvěřitelného, něco, co změnilo životy těchto duší a zároveň můj vlastní. Byl jsem vyčerpaný, ale šťastný. Duše našly svůj klid a prokletí bylo definitivně zrušeno. Doufám, že se ti příběh líbil. Pokud ano, zanech like, koment a zvoneček. Díky moc a čau.